rád zadal. Paprsková optika ve zkoušebách astronomie. A já bych to pojal takový trošku obecněji z začátku. Co se týká světlo, základní pojmy, co to je vlastně šíření světla, jak vlastně funguje zobrazení, jaké máme vady. Potom bych se trošku zaměřil na čočkové a zrcadlové systémy, čím vlastně ten obraz zaznamenáváme, buď oku plus okulár, nebo kamera. Také bych trošku málo něco řekl o mechanickém uložení, protože většina ta optika je potřeba nějak vhodně uložit, abychom si ji mohli seštelovat. A potom, co v dnešní době docela frčí, tak jsou vlastně adaptivní systémy, které se používají v optice a také v astronomii. Tak, prvně, co je to světlo? Tak, světlo z definice je elektromagnetické vlnění. Je to vlastně vlnění, které má, jak říká jeho název, elektrickou a magnetickou složku. Elektrická se standardně označuje písmenem E a magnetická písmenem B. A jejich společným kmitáním vlastně vzniká, nebo je vlastně definováno elektromagnetické vlnění. Samozřejmě každé záření má i svoji patřičnou vlnovou délku, což je vlastně vzdálenost geometrická vlastně stejné pozice kmitny nebo uzlu toho vlnění. Světlo standardně vzniká vyzářením energie nějakou látkou. Ukázáno to je takové na Bohrově modelu atomu. Máme vlastně atom, uprostřed je jádro, kolem vlastně máme valenční vrstvy s elektrony. Některé ty vrstvy jsou obsazeny více, některé méně. A za určitých okolností může vlastně foton přeskakovat z těch vyšších do nižších, přičemž je vlastně vyzařován foton, kvantum energie, anebo také může skákat z nějaké nižší na vyšší, kdy je ta energie zase spotřebovávána a ten atom je vlastně excitován do nějakého vyššího stavu. Světlo, jak už jsem trošku nastínil, může být bráno jako vlna, anebo také jako částice zvaná foton. V závislosti na způsobu uspořádání a také, jak vlastně koukáme na to záření a co vlastně chceme, aby nám dělalo. To světlo může mít jak právě vlnový projev, jehož vlastně typickou reprezentací je vlastně difrakce a interference světla. Difrakce, nevím, jestli znáte pojem difrakce, to je vlastně ohyb světla za překážkou. Mám nějakou vlnu, dopadá mi na nějaké stínitko, v které mám vytvořenou nějakou, třeba v tomto případě kruhovou díru, a to světlo se potom šíří dál, takže vlastně vám vytvoří potom takovýto difrakční obrazec. Tady to byla nějaká malá titěrná dírka v řádech třeba mikrometrů. Interference je naopak vlastnost světla, taky vlnová, která vlastně dovoluje to vlnění skládat. Je to zase ukázáno na obrázku. Tohle je takový úplně nejtypičtější experiment, který provedl pan Young, kdy si vzal vlastně monochromatickou vlnu, nechávali dopadnout na nějaké stínitko, v tom byly dvě malé štěrbinky a z každé z nich potom vzniká jedna koherentní vlna, v každé z nich, a ta se potom šíří do nějaké roviny stínitka, kde potom můžeme pozorovat interferenční proužky, minima, maxima, tak, jak se vlastně ty vlny skládají. Člověk si to může představit, jako když vezmu dva kameny, hodím je někam do rybníka a tak se mi šíří dvě vlny. Někde se to potká ve fázi, to znamená, vytvoří se mi tam bílý proužek, někdy se to potkává v protifázi a mám tam černý proužek. Na tomhle principu je založeno spousta krásných přístrojů. Moje standardní povolání nebo profese je vlastně návrh mikroskopu a právě tam používáme interferenci světla k tomu, abychom si ty vlny mohli různým způsobem ovlivňovat a oměřovat. Takový druhý pojev světla je částicový. Typicky je to právě, že mi dopadá záření na nějakou látku. Tohle to máme fotoelektrický jev, takže typicky tady to bývá běžně nějaký polovodič, křemík, něčím dopovaný případně. A dopadá mi záření, foton, jakož je to částice, má to nějakou energii, tak vlastně vyráží z té struktury elektrony a chová se to spíše jako částice. Taky takový částicový projev je, používá se to jak v mikrosvětě, tak ve velkém měřítku, jste slyšeli o solárních plachetnicích, kdy vlastně
ve vesmíru se rozvine velká plachta a radiačním tlakem od slunce to je vlastně urychlována ta sonda někam daleko do vesmíru a neustále zrychluje, ku příkladu. Tak to je právě také částicový projev. Tam se to zase bere tak, že vlastně letí foton nějakou kinetickou energií, odráží se vám od té odrazné plochy toho zrcadla a předává vlastně dvojnásobek té hybnosti tomu tělesu a tudíž vlastně urychlováno. V makrosvětě je to právě krásně ukázáno na těch plachetnicích. V mikrosvětě, který zase znám spíš trošku já, se to používá třeba k optickému chytání, kdy vlastně pod mikroskopovým objektivem jsme schopni zachytávat nějaké droboučké částice, různě s nimi manipulovat a podobně. Takže to jsou vlastně vlnový a částicový projev. Naštěstí máme jen tady ty dva, ale občas je to zábavné se v tom trošičku vyznat, co už je co. Zvláště když třeba difrakce záření se dělá pomocí elektronů, což je typicky představené nějaká malá částice, která je v tom atomu a ono se to chová občas jako vlna. Takže to jako je občas pěkné. Tak, co se týká záření, které vlastně člověk si zaznamenává, tak vždycky má nějaké spektrum. Málo kdy to bývá čistě jedna vlnová délka a tomu taky musí být ten design toho přístroje vhodně uspůsoben, aby nám byl schopen zpracovat určité spektrum vlnových délek. To spektrum, kdybychom si ho měli rozdělit, máme dva takové jakoby přístupy, jak to udělat. Je vlastně spektrum, které je emisní, to je, máme nějakou látku, tam je nějak specificky září, a já se můžu na to spektrum podívat se, která tam je frekvence zastoupená, která vlnová délka. A nebo také absorpční, což je přesně komplementární otisk té látky, když vlastně posvítím nějakým hodně spojitým širokospektrálním zdrojem do té látky, tak tam některé vlnové délky zmizí a potom tam vzniknou vlastně černé čáry v tom spektru a tudíž vlastně nevidíte tu danou vlnovou délku. Od toho zase pak můžete usuzovat, aha, mám tam třeba takové a takové chemické složení toho tělesa a podobně. Na to je právě založená spektroskopie, buď právě pro ten, že si člověk může podívat na spektrum nějaké hvězdy nebo nějakého odrazného tělesa ve vesmíru, nebo i třeba v tom mikrosvětě, že si člověk může koukat na nějaké specifické látky. Co se týče dělení podle tvaru, máme buď spojité, anebo čárové. Spojité spektrum, čárové, a to jsem myslím říkal, trošku přeskočím. Spojité máme vlastně třeba typicky žárovku. Ta nám svítí od infra, je nám jasný, že krásně hřeje většinou, až vlastně po někde to UV, kde vidíme vlastně až někde do toho modra. Krom toho žárovka, potom máme i spektra, která jsou čárová, dusík, neon, sodík, typicky sodíková výbojka. Vídáme je všichni na pouličním osvětlení, kdy to má takovou krásně teple oranžovou barvu, tak to je právě díky sodíku. Vodík zase svítí na těchto specifických vlnových délkách. A právě ty vlnové délky, v kterých nám ta daná látka září, tak je právě daná její skladbou toho atomu, jaké tam jsou vrstvy, jak jsou obsazené a jak vlastně ty elektrony mohou přeskakovat. Tady na tomhle obrázku, na tomhle grafu vidíte jednoduché přeskokové série, které jsou vlastně z vrstvy až někde šesté, až do třeba té základní první a každá ta série je pojmenována po svém objeviteli Lyman, Balmer, Paschen, Brackett a Pound. Takže to jsou takové potom ty přeskoky, které jsou potom specifické pro tu danou vlnovou délku. Můžeme se podívat třeba u toho vodíku, že třeba svítí nám v červený, zelený, modrý, až někde trošku do fialova. Tak, v astronomii se to používá velmi často právě, když se chceme podívat na nějaké chemické složení nějakého tělesa. Tady jsem pro představu ukázal vlastně, našel data Sirius Vega, což je hvězda, jak jistě všichni víte, a její spektrum můžete vidět tady dole na obrázku. Tak, to jen tak pro ilustraci. Tak, to jen, abychom si tak nějak trošku připomněli, co to je vlastně světlo, jak vzniká, čím je definovaný. A podíváme se vlastně na šíření světla a
principy zobrazení. Jak jistě víte, tak šíření světla, je-li to ve váku, tak se nám světlo šíří typicky rychlostí světla C. V okamžiku, kdy to světlo už jde do nějakého prostředí, které je opticky hustší, tak rychlost ku příkladu V2 je dána jako rychlost světla C lomeno indexem lomu toho daného prostředí. A jak jistě víte, dopadá-li mi paprsek na nějaké tady to rozhraní, tak se vlastně zalamuje, vlastně když jde do opticky hustšího, tak se zalamuje ke kolmici, když do opticky řidšího, tak od kolmice. Jistě všichni znáte takové to pořekadlo, hůl do vody ponořená zdá se býti nalomená a podobně, tak to je právě tady ten typický příklad, že vlastně to světlo se tam v tom prostředí šíří nějakou jinou rychlostí. A tím vlastně, že se nám tam šíří trošičku jinak, my jsme schopni potom, když máme vhodně vybroušené to rozhraní mezi vzduchem a tím sklem, tak jsme potom schopni tvarovat ten svazek a různě ho potom posílat dál třeba tou optickou soustavou. Tak, kdybychom si měli vzít takový ty dva nejúplně typičtější prvky, které v optice máme, tak je to spojka, spojená čočka a zrcadlo. Jak jistě víte, spojená čočka je definována pomocí dvou standardně rádiusových ploch. Může tam být třeba i nějaká asférická plocha, k tomu se dostaneme za chvíličku. A spojená čočka záření, které přichází z nekonečna, fokusuje do ohniskové roviny, do místa, kde je ohnisko. To je typicky taková krásná ukázka klasického objektivu pro dalekohled, pro refraktor, kdy vlastně tady máme nějakou čočku, která nám funguje jako objektiv. Většinou to bývá trošičku komplikovanější, není to jedna jediná čočka. Bývá to soustava čoček dvou, tří tmelených, případně netmelených, pro korekce vat. A ty nám vlastně fokusují do ohniskové roviny, kde už bychom si potom dávali ku příkladu okulár, CCD kameru a tak podobně. Oproti tomu zrcadlo, to má velkou výhodu v tom, že nám stačí vyrobit pouze jeden odrazný prvek, jedno odrazná plocha a opět je vlastně fokusováno to záření do ohniska, pokud přichází z nekonečna. Tak, já jsem to trošku už malinko nakous, ale říkal jsem to u té čočky, když máme vlastně dva povrchy, které jsou nějakým způsobem křivé, jsou tam udělané rádiusy, tak nám to vnáší do té optické soustavy nejen to naše třeba požadované zvětšení, zmenšení, ale také různé vady. Tady na tomhle obrázku, já to zkusím popsat, myšička je vidět, je vlastně taková trošičku velice zjednodušená optická soustava, kdy si bereme čistě jakoby aperturní systém, který má nějakou optickou mohutnost, a z objektové roviny, z nějaké výšky H, nám vychází paprsek a míří nám do libovolného místa v té apertuře té soustavy, které je popsané vlastně rádiusem, nebo vlastně vzdáleností od středu, to je to S-ko, a úhlem vlastně odklonu teta. Je to vlastně popis vlastně, ne v kartéských souřadnicích, ale v polárních souřadnicích. To světlo je nějakým způsobem, ten paprsek je to optickou soustavu nějakým způsobem nasměrován a odchází nám do roviny, která je nazvaná jako obrazová. A dopadá nám do místa popsaného vlastně souřadnicema X a Y s čarou. A právě ten popis, to místo, kam vlastně ten paprsek dopadá, se dá, kdybychom to udělali čistě geometricky, tak se dá popsat pomocí takto dlouhých složitých vzorců, které přesně specifikují, kudy ten paprsek bude mířit, kam bude dopadat a jaké jsou vlastnosti té optické soustavy. Když se podíváme, tak na tom prvním řádku máte nějaké konstanty, ku příkladu A1, A2, a máte tam zatím vždycky nějakou délkový rozměr, tady ku příkladu S, tady ku příkladu H, to je vlastně výška, z které ten paprsek vyšel, a jsou tam vlastně, ten délkový rozměr je tam na prvou. To je poměrně důležité, protože
ty koeficienty se potom odvíjí od řádu té délkové proměnné, která tam u nich stojí. A máme koeficienty 1., 3., 7., 9. a tak dále. Těch řádů je, můžeme to popsat, až hodně daleko. Co ale nás nejvíce zajímá, když nějakou optickou soustavu navrhujeme, tak je parametr A2, který vám říká, jaké je zvětšení té soustavy. Y s čarou je nějaká konstanta krát výška, z které to vychází. Takže to je velice důležitý parametr, říkající zvětšení. A potom se také koukáme na koeficienty, které jsou označeny Bčkem. To jsou koeficienty 3. řádu, protože tam u nich stojí vždycky délka nebo nějaký milimetr na třetí. A to jsou koeficienty nazvané po panu Seidlovi, Seidlovy koeficienty. A to jsou právě ty, které nám popisují základní geometrické vady té optické soustavy. Ku příkladu B1 je sférická vada, dále je to potom koma, zkreslení, astigmatismus a tak dál. A když nějakou optickou soustavu navrhujete, snažíte se vyladit ji tak, aby tam ty optické vady nebyly, tak standardně, co můžeme pomocí metod vlastně paprskové optiky a trasování udělat, je, že se snažíme eliminovat vady 3. řádu. Většinou dál už se nedostaneme, protože vady těch 5., 7. už jsou pomocí běžných metod už těžce nekorigovatelné a snažíme se nějakým způsobem tam jako by malinko omezit za trošičku jinak. Každopádně, kdybych to měl zhrnout, tak vlastně správně navržená optická soustava má tady ty vady 3. řádu skorigované, tak aby vám nepřekáželi v té pozorovací činnosti, kterou ta optika má provádět. Tak, ty vady, jaké máme, jsem trošičku vyjmenoval, předpokládám, že většinu z nich znáte. Sférická vada je vada osová. Ta se vztahuje čistě osovému svazku, to znamená svazek, který jde rovnoběžně s optickou osou, respektive ta optická osa jde centrálně tím svazkem. A jak ten paprsky dopadají vlastně na to optické rozhraní, jedno i druhé, tak jsou vlastně lámány tak, že některé dopadají přímo do toho místa fokusu, některé kousek před, některé kousek zad a vytváří vám to vlastně spod diagram, který je definován jako soustředné kružnice, jejíž rozteč není ekvidistantní. Takže když potom člověk navrhuje v nějakém softwaru takovou soustavu a vidí tam takový hezký spotík, kde nejsou tam ty kružnice hezky vzdálené od sebe stejně, tak vím, aha, mám tam sférickou vadu. Krom toho, že si člověk může třeba vypsat ty Seidlovy koeficienty. Zbytek vad, které jsou tady uvedeny, tak jsou mimoosové a ještě jsem zapomněl zmínit, že vlastně tady na tom slajdu jsou ukázány vady jedné vlnové délky, takže pro jednu vlnovou délku. Pro ty více už se to tam potom trošičku komplikuje. Musím se tam za chvíličku. Tak, co se týče těch mimoosových vad, tak jistě všichni znáte komu, která je specifická tím, že vlastně kdybych si ten svazek rozdělil do tenkých jakoby trubek, když to tak řeknu, tak každá ta trubka je fokusována do jiného místa a ve výsledku vám tam vzniká spot, který je typický, že to vypadá jako kometka. To je taková trošku nepříjemná věc, ta koma, když máte nějaký dalekohled, který byste chtěli použít k měření pozice hvězd na nebi a podobně, tak se velice špatně určuje těžiště toho spotu, když je ve tvaru kometky. Takže ta optická soustava pro ty dalekohledy se snaží tu komu odstranit, aby byla co nejmenší a aby to aspoň vypadalo jako sférická vada, což se za těch okolností tou optimalizací dá udělat, protože vlastně, když ten budík tam sice máte, ale máte ho třeba roztažený trošku větší, tak se to líp matematicky zpracovává, než kdyby tam byla kometka. Další taková vada, která se hodně často projevuje, je astigmatismus. To je u hodně šikmých svazků, kdy vlastně máte dvě roviny, jedna je vlastně rovnoběžná s osou, druhá kolmo na ní, a v každé té rovině máte ohnisko v jiné vzdálenosti. Potom ten spot toho astigmatismu vypadá jako protažený ovál a podle toho, jestli koukáte před anebo za ohniskem té čočky, tak je protažený buď vodorovně nebo svisle podle toho, ke kterému ohnisku jste blíž.
Další vlastnost, která se projevuje, nebo další vada, je sklenutí pole, kdy ta optická soustava je navržená tak, že optimálně nekreslí do nějaké hezké roviny, ale na nějakou sféru. Takže vám vlastně sklenu to optické pole, takže vlastně ke kraji to pole je rozmazané, kdežto uprostřed kolem optické osy máte obraz velice ostrý a pěkný. Další věc, další vada, která se hodně často objevuje, tak je zkreslení v obrazu, kdy ten obraz je prohýbán, tudíž kdybyste zobrazovali nějaké rovné linie, tak by se zobrazovali buď jako proláklé a dělal by to takový typický polštářek, tomu se říká polštářková, anebo také soudečkové sklenutí, že se to prohne do soudečku. Tady ta vada, asi snad jako jediná tady z těch, se dá upravit digitálně, kdy, když víte, jak ta optická soustava s jakým zkreslením zpracuje, tak jste potom schopni ten zaznamenaný obraz převíst, poupravit, podeformovat ho zpátky tak, abyste rovné hrany měli rovné a měli vlastně obraz bez zkreslení. Co se týká těch vad, těch třetího řádu a vlastně metodiky, kterou provádíme k tomu, abychom se těch vad zbavovali, tak máme několik přístupů, které se používají podle toho, kterou vadu potřebujete odstranit, případně také různě do kombinace. První typem je vlastně změna křivosti, kdy vybereme si čočku, která má největší vliv na tu danou vadu a měníme její rádiusy tak, aby se ta optická vada, kterou korigujeme, se nám zmenšovala. Případně můžeme ten optický prvek rozčástečkovat na více prvků, takže tu optickou hmotnost rozdělíme třeba do 3-4 optických elementů, které jsou těsně za sebou. Můžeme tu optickou hmotnost rozdělit i třeba mezi spojnou a rozptylnou část. To je typická potom korekce, která se dělá ku příkladu u barevných vad. A ještě můžete tam klidně mezi tím udělat vzduchovou mezeru, která vám tam přináší další dvě možné rádiusové plochy, které vám jsou schopny potom něco korigovat. Takže postupně se snažíme vždycky, když něco korigujeme, zvyšovat, nebo zpět rozumně zvyšovat počet těch lámavých ploch, aby nám to korigovalo tu danou potřebnou vadu. Případně, co se hodně také může použít, je vlastně, že změníte vzdálenost toho dubletu, třeba tady netmeleného, z nějaké velmi tenké vzdálenosti na nějakou delší, zase to se projevuje na těch vadách a pomáhá nám je to srovnat pryč. Jinak, co se týče, já to jsem také udělal velice jednoduše, ono správně navrhnout optickou soustavu je obrovský úkol pro toho člověka, co to má na starosti. Protože je s tím spojena spousta numerických výpočtů a je to velice, velice zdlouhavý proces. Takový prvotní návrh, když si ten člověk dělá, tak ho má za chviličku, jenom aby trefil optickou mohutnost, ohnisko té soustavy a tak dále. Ale v okamžiku, kdy už tam člověk musí korigovat optické vady a musí přemýšlet nad tím, který optický prvek změnit, jaký použít kombinace těch materiálů a podobně, tak už se ten návrh docela dost komplikuje. A v okamžiku, kdy už ho máte opravdu pěkný, hezký, tak si musíte vzpomenout, že existují něco jako výrobní vady. A když tu optiku vyrábíte, tak nikdo vám ten nevybrousí rádius 100,25,3 ještě dál a tak dále. Ale vždycky to máte plus minus něco, takže se potom musí dělat různé analýzy citlivostní, který povrch vám nejvíc kazí ten optický návrh, jeho změna respektive. Dělají se různé metody Monte Carlo, kdy se vlastně náhodně mění ty rozměry těch optických elementů, samozřejmě v nějakých rámci tolerancí, a koukáte se, kolik dílů by se vám, kolik optických soustav by se vám vyrobilo korektně, kolik ne, s jakým ohniskem, jaká byla velikost spotu vykresleného a podobně. Případně přenosová funkce kontrastu se také tím dá ještě poměřit. Takže to jsou velice potom komplikované záležitosti, když to člověk chce udělat pěkně a musí hodně často vybalancovat to, aby ta optika byla dostatečně přesná na to, co potřebujeme, aby tam měla ty vady co nejmenší a zároveň to nebylo extrémně drahé na výrobu. Což
když člověk vyrábí jednu věc, tak tu extrémní drahost ještě nějakým způsobem přežije, ale když by to mělo být do nějaké sérové výroby x set třeba dalekohledů nebo mikroskopů, tak už si to trošku spočítá, že se mu to asi nemusí úplně vyplatit jít do úplně drahého designu. Tak, to byly monochromatický. Jakmile se tam ale objeví více vlnových délek, které je potřeba nějakým způsobem s nima pracovat, tak nám tam vznikají vady barevné. Standardně, kde jinde by se projevovala barevná vada než u čočkových systémů, kdy vlastně pro každou vlnovou délku toho spektra má ten materiál, to sklo, trochu jiný, lehce jiný index lomu a ABho číslo. Index lomu říká vlastně ten poměr vlastně rychlosti šíření světla v tom daném médiu a ABO číslo se říká cosi o disperzi, jak je to moc závislý právě spektrálně. Tak, tudíž jedna čočka má potom různé vlastnosti pro různé vlnové délky a je potřeba tam už potom dost řešit materiály, kombinaci. Když si děláme nějaké třeba jednoduché dalekohled třeba se studentama, tak si navrhujeme jako objektiv achromatický dublet, což je kombinace vlastně dvou skel. První je korunové, třeba BK7, a druhé je flintové F2, které, když se podíváte, korunové má velkou disperzi 60-40-17 ABO číslo, flintové má prakticky poloviční a index lomu je u toho flintového o trošičku větší. To jsou potom různě těžký skla s olovem. Původně byly s olovem, teďka už se to nahrazuje samozřejmě bez olovnatými přísadami do toho materiálu, aby to bylo trošku ekologičtější. Tady potom ve výsledku vidíte, to je vlastně reálný výsledek trasování tady té optické soustavy, co je na obrázku. Ono se nám to trošičku ořízlo v obraz. Ale vidíte, že vlastně ten spot já mám třeba krásně zoptimalizovaný pro zelenou, ale pro červenou je ten rádius, v kterém vlastně dopadá to záření, dvojnásobný a pro modrý je to ještě o dost horší. Takže to je taková právě typická ukázka, když se to třeba navrhne trošičku hůř, že máme třeba jenom jednu čočku nebo třeba jenom achromatický dublet ne úplně dobře dotažený, tak nám to tam potom dělá také barevné spoty různých velikostí. A nedej bože ještě různých poloh, to taky potom dost kazí tu optickou soustavu. Tak. Tady máte ukázku, to je trošku ořízlý, na spodní ose je právě ABO číslo, to znamená disperze, a tady vlastně máte nasvislé index lomu. Tohle je katalog firmy Schott, abyste viděli, s jakýma materiálema se dá až pracovat. Jsou to materiály, které mají ku příkladu velmi nízké indexy lomu, třeba kolem 1,5 a vysokou disperzi. Oproti tomu zase na druhé straně máme materiály s vysokým indexem lomu 1,9, ale zase s velmi malou disperzí, s malou závislostí na ty vlnové délky. A mezi tím si člověk musí vhodně vybírat ty skla. A je to opět takové hodně třeba na zkušenostech toho konstruktéra té optické soustavy, co vlastně vybrat, jaké materiály spolu dobře fungují a podobně. Tohle je materiál od Schottu, ještě je spousta dalších výrobců v dnešní době, který vyrábí optické materiály zase trošičku jiných vlastností. Člověk by měl trošičku aspoň znát, jak je pokombinovat a podobně. V případě, kdy vlastně člověk navrhuje tu optickou soustavu, ne ručně, že by si to někde počítal na papír a trasoval, ale používá k tomu optický CADD, jako je třeba Zemax, Oslo a podobně, tak tady ty systémy už standardně i umí optimalizaci skel, kdy pro korekci právě tady těch barevných vad, vy mu tam řeknete, tady jsou takové rádiusy, ty mi mu měň třeba v nějakém rozmezí a zkus mi k tomu různé kombinace skel, které vychází ti jakoby nejlíp. A on vlastně bere čistě náhodně, kombinuje ty skla z různých katalogů a zkoumá, který design by byl lepší. A pak vám to tam vlastně dá jako výsledek. OK, tady ty rádiusy, tady ty materiály a máte čočku nebo optickou soustavu, která je nějakým způsobem použitelná. Ale už to není třeba žádná jakoby numerická metoda, že vlastně si tam člověk jakoby prokousával tím systémem od nějakého jednoduchého návrhu až po ten komplexní. Tady ta metoda s tím materiálem, s tou volbou,
ta třeba v Zimaxu se nazývá jako hammer, kdy prostě ho tam necháte chroupat třeba den, dva a on to kombinuje, zkouší a hledá vlastně ty nejlepší kombinace. Tak, co se týká vlastně těch přístrojů, vždycky nás zajímá něco jako rozlišení. To znamená, co je schopná ta optická soustava zobrazit a co jsme také schopni potom nějakým senzorem dál vidět. Typicky vlastně, co vám vzniká, když vezmu kolimovaný svazek, to znamená zdroj někde v nekonečnu, měl bych tam jednu vlnovou délku, která mi svítí do optické soustavy a řekl bych, že se mi podařilo zlikvidovat úplně všechny vady třetího řádu, pátého a sedmého, tak dostávám vlastně vady, které jsou dané už čistě jenom difrakcí toho světla na té apertuře té optické soustavy. A tou difrakcí je vlastně dána aerostopa, která vypadá takto. Máme tady uprostřed veliký pík a pak jsou to lokální minima a maxima, které se cikcak střídají. A když se snažíme optickou soustavu navrhnout eliminaci vlastně vad třetího a pátého řádu třeba, tak se snažíme vždycky do toho dostat do stavu, kdy nám všechny ty paprsky, které nám tu optickou soustavu prochází z jednoho místa, aby nám dopadaly do průměru aerostopy. To znamená vlastně do průměru tady toho prvního minima té aerofunkce. A v okamžiku, kdy se nám to podaří, tak už si třeba vesele můžeme zajásat, že máme optickou soustavu dobře navrženou a jediná vada, která tam je, už prostě daná difrakcí toho světla a z toho většinou nic moc neuděláme. Ta totiž závisí čistě na apertuře té optické soustavy. Čím bych měl větší aperturu, tím by ten aerio průměr byl menší. Ale když navodu čočku, která má průměr třeba 2 palce, anebo 20 palců, tak u těch 20 palcovi tam už budou třeba extrémní sférická vada, astigmatismus a podobně, protože tam mám už velice velkou optiku. Ku příkladu ještě v kombinaci s krátkým ohniskem, to je více mi neřešitelná věc. Takže když navrhujeme tu optickou soustavu třeba se studentama, tak se snažíme vždycky dělat, aby ta čočka měla alespoň dvojnásobné ohnisko než její apertura, aby ty vady opticky nějakým způsobem se daly skorigovat. V případě, kdybychom chtěli nějaké extrémně krátké ohnisko, už se tam potom musí dělat různé asferické povrchy a už se to nedá udělat tak relativně zalevno a sféru vámi napočítaných parametrů vám také nikdo nemusí vyrobit. To je velký problém. Tady v Čechách je jedna firma a její manažer nebo nějaký technik, který jednou přednášel právě o těch metodách jakoby výroby těch asferických povrchů, říkal, no oni nám vždycky zákazníci pošlou, jakoby asferický povrch chtěli a my musíme je korigovat k tomu, co jsme taky vůbec reálně schopni vyrobit, jakou technikou a podobně. Takže potom ty asféry a jejich výpočet nebo výroba je trošičku komplikovaná i z tohohle hlediska. Tak, to je vlastně aerostopa. Jo, jak by vlastně vypadal bod, kdybychom měli všechny vady třetího a pátého řádu vlastně skorigovány a dány pryč. A dva body rozliším v okamžiku, kdy, tady vás to vidíte na tom spodním obrázku, je maximum toho jednoho bodu právě v minimu toho druhého. Takže tady to krásně vidíte, tady mám pík červeného bodíku, tady toho zeleného a musí být právě o poloměr té aerostopy, aby se je ještě rozlišili. Tady to můžete potom vidět, jak by to vypadalo, kdybychom si zobrazili jenom pár takových jednoduchých bodíků, tohoto sem přibírám si od firmy Nikon. Vidíte aerostopy, jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Tady ty jsou krásně rozlišitelné, protože jsou daleko od sebe. Tady ty jsou na hranici rozlišení, kdy vlastně právě nastává okamžik, kdy ta jedna stopa leží v tom minimu toho, té druhé stopy a třeba tady ty dvě jsou naprosto nerozlišitelné. Tam už se to slije a nejste schopni říct, o co jde, jestli to je bod anebo dva body. Tak a jinak rozlišovací mez, právě tady ta vzdálenost,
je dána, je to konstanta 1,22 krát vlnová délka a d je vlastně ve jmenovateli a je to vlastně průměr aperturní clony té optické soustavy. Takže to vůbec už potom nezáleží na těch lámavých plochách, ale čistě jenom na vlnové délce a průměru té optické soustavy. Vlastně na parametrech, které zajímají spíš tu vlnovou optiku na tu difrakci, než tu geometrickou, na to, kam se co láme. Tak, podíváme se na takové ty základní čočkové a zrcadlové dalekohledy, myslím, že více my je všechny známe. Co se týče těch čočkových, tak jeden z těch nejstarších je Galileův dalekohled, kdy máme vlastně kombinaci dvou čoček. Objektiv je spojná čočka, zároveň na tom objektivu máte aperturní clonu té optické soustavy, to znamená objímka té čočky vlastně tvoří aperturu pro ten celý dalekohled a okulár je rozptylující čočka, která je vlastně vložena tak, aby ten bod, který vlastně vzniká fokusací toho objektivu, ležel v jejím ohnisku, tudíž vlastně z toho zase dělá, vlastně ten bod zobrazuje do nekonečna. Dalekohledy jako takové jsou často dělány jako afokální systémy, kdy vám berou soustavu rovnoběžných svazků na jedné straně, kdy vlastně pozorujete třeba nějaký vzdálený objekt, nějakou hvězdu, a na druhé straně máte také soustavu rovnoběžných svazků pro lidské oko, které vlastně potřebuje ideálně rovnoběžný svazek, aby se ho krásně sfokusoval na sítnici a vy jste měli vlastně vjem, který z toho dalekohledu potřebujete vidět. U těch dalekohledů se počítá zvětšení, standardně se počítá jako úhlové, to znamená, porovnávají se vlastně úhly vstupu a výstupu toho svazku do toho dalekohledu a to úhlové zvětšení je také dáno potom poměrem ohnisek objektivu F1 a okuláru F2. Samozřejmě jsem tady dal do absolutní hodnoty, protože ten okulár má záporné ohnisko, zápornou velikost ohniska. Tak, u toho Galileova dalekohledu bylo výborné, že vlastně vznikal obraz přímý, takže se dal používat na pozemní pozorování. Nicméně měl malé zorné pole, a byl také zatížen tím, že měl nerovnoměrný jas obrazu v zorném poli. A také neexistovala nějaká reálná obrazová rovina, kam by si člověk mohl potom vložit třeba nějakou, ku příkladu nějakou odměřovací destičku s nějakou stupnicí, aby člověk mohl vidět, jak je ta věc, kterou pozoruje, veliká a podobně. Takže vlastně tam chybí polní rovina jako taková. Tak, takové ty dva nejznámější Galileovy dalekohledy můžete vidět v muzeu ve Florencii. Jsou to vlastně dva kousky. Jeden má zvětšení 14x, druhý má zvětšení 21x. Ta 14 má objektiv s ohniskovou vzdáleností 1300 mm, okulár má ohnisko minus 94 mm, takže rozptýlka. Dalekohled se zvětšením 21x měl ohnisko kratší 980 mm a okulár měl minus 47,5 ohnisko. Jestli se dobře pamatuju, tak to byly vlastně dvě, nebo ten dalekohled je vlastně olověná trubka, v které byly právě vloženy ty optické komponenty. Tak, takový hodně často, který se používá v dnešní době spíše pro astronomické účely, tak je vlastně Keplerův dalekohled. Ten, předpokládám, je velice známý. Jsou to vlastně dva spojené systémy. První spojka je vlastně objektiv, která vám vlastně vytváří rovinu, v které máme všechno to záření sfokusované, takzvanou polní rovinu, do které můžeme potom dávat třeba nějakou clonu, která nám omezuje vlastně velikost zorného úhlu, který vlastně pozorujeme. Můžeme si tam vložit, můžeme si tady to světlo třeba odklonit od okuláru třeba zrcátkem, můžeme si tam dát kameru a podobně. Ku příkladu, ta polní rovina, jak jsem zmiňoval před chvíličku, se dá využít i k tomu, že si tam dáte nějaký záměrný kříž nebo něco podobného, abyste viděli, na jak vlastně velký objekt koukáte. To se používá třeba hodně často v puškohledech a podobně. Okulár vám potom převádí tu polní rovinu zase do nekonečna právě pro lidské oko.
A tady u toho dalekohledu už je potom krásně definovaná jak vstupní pupila, která je vlastně průměr nebo objímka toho objektivu, tak také výstupní pupila, která je vlastně jejím obrazem okulárem. Výstupní pupila je vlastně vždycky obrazem té vstupní. Vždycky se musíme, když takovou věc navrhujeme, podívat, kde máme aperturní clonu, v našem případě je to vlastně hrana toho objektivu, a kdybych tu hranu jako takovou pomocí zákonu geometrické optiky zobrazil okulárem, tak vlastně v nějaké vzdálenosti získávám její obraz, kde má vlastně výstupní pupilu. Ta výstupní pupila, její poloha je potřeba velice dobře znát, protože by měla potom splývat vlastně s zornicí lidského oka, abychom měli vlastně abychom měli potom o dost jednodušší pozorování tím dalekohledem. Pokud by ty roviny spolu nekorespondovaly, tak bychom se při rozlížení pozorném poli museli opravdu fyzicky hýbat okem doleva doprava a rozlížet se jako po tom zorném poli, abychom viděli všechno, co potřebujeme vidět. U toho Keplerova je potom úhlové zvětšení opět dáno poměrem ohnisek, a také je vlastně dáno poměrem těch pupil, vstupní ku výstupní pupile. Bohužel tady ten dalekohled je trošičku na pozemní pozorování méně vhodný, protože vám vlastně vzniká obraz, který je převrácený, a pro nějaká pozemní pozorování je tam vždycky potřeba ho doplnit nějakou převracecí soustavou, která vám ten obraz spraví, tak aby se dal na to dobře koukat. Tak, to byly vlastně systémy, které byly jakoby refraktory, to znamená využívali optickou soustavu čočku, která vám nějakým způsobem láme světlo. Oproti tomu existují i systémy, které používají čistě zrcadla, jak jistě znáte třeba Newtonův dalekohled a podobně, kdy vlastně roli toho objektivu si přebírá vlastně zrcadlo, říkáme mu primární zrcadlo, je to standardně velké zrcadlo. Běžně bývá kulovitého, ten povrch bývá kulovitý, případně může být i parabolický právě pro odstranění sférické vady. Výhoda vlastně použití zrcadel je ta, že vám odpadá potřeba pracovat s řešit achromatičnost toho daného přístroje, protože zrcadlo odráží všechny vlnové délky stejně a nemusíte tam řešit disperzi a vlastně barevné vady toho systému. Nicméně, co je potřeba ale řešit, je vlastně velikost toho sférického zrcadla a vlastně jeho vliv na sférickou vadu. To sférické zrcadlo se velice často používá, protože je o dost jednodušší na výrobu než potom třeba to parabolické. A velikost sférické vady, máme tady ve vzorečku, se dá potom velice jednoduše spočítat, kdy D1 je průměr vstupní pupily, to znamená průměr toho zrcadla, a F1 je ohnisková vzdálenost toho objektivu, toho zrcadla. A my potřebujeme, aby ta sférická vada byla co nejmenší, a je definovaný definovaný poměr podle pana Strela, Strel ratio, občas se to označuje jako SR, a pro dobrou korekci vlastně otvorové vady musí být větší než 0,8. O co jde? Vy byste si vzali vlastně ideální zrcadlo, které vám vytváří přesně krásně difrakčně limitovanou stopu, tak jak jsem ukazoval před chvíličkou, kdyby tam nebyly žádné optické vady, a podíváte se na intenzitu toho světla v tom středu, v tom místě. Pak si vezmete nějaké reálné zrcadlo a podíváte se, jaká tam ta intenzita v tom místě v reálu je. A podíl těch dvou intenzit je potom definován jako ten Strelův podíl. Je to vlastně intenzita vůči té ideální, která by tam mohla být. Abychom měli vlastně ten Strelův podíl zajištěn, tak potom se z toho dá odvodit vlastně velikost, průměr toho primárního zrcadla v závislosti na jeho ohniskové délce, potom tímto vzorečkem velice jednoduše. Tady potom máte ještě potom ukázku pro parabolické zrcadlo, kdy tam se zase spíš řeší koma a podobně.
Tak. Co se týče těch zrcadlových dalekohledů, tak asi nejznámější je Newtonův dalekohled, jeden z těch nejprvnějších, který byl. Je to vlastně primární zrcadlo, které je uložené v nějakém tubusu. Na něj vlastně dopadá záření. To jsem nechtěl. To záření je potom odráženo sekundárním zrcadlem a vlastně ta rovina polní, v které bychom pozorovali ten obraz, je vlastně vystrčená mimo tubus a můžeme si tam dát buď okulár nebo kameru a podobně. Tady ty Newtonová zrcadla, nebo Newtonovy dalekohledy většinou používají sférické nebo právě to parabolické zrcadlo. A nevýhoda je tady těch systémů, že mají malá zorná pole a ještě k tomuto sekundární zrcadlo vám tam poměrně cloní v tom svazku, takže vám tam snižuje vám tam vlastně intenzitu toho záření, snižuje tam vlastně to světlo, nebo intenzitu toho světla, které vlastně tím systémem může projít. Tady máte potom takové ukázky, co se běžně používá. Pro to vizuální pozorování se volí většinou průměr toho zrcadla jako pětina až šestina ohniskové délky a pro fotografické je to většinou ohnisko děleno 4,5. By mělo být větší než vlastně ten průměr toho zrcadla. Tak, takový myslím ještě starší byl právě Gregorio dalekohled, kdy zase tam byl trošičku problém v tom, že máme primární zrcadlo a to primární zrcadlo musí být ještě uprostřed duté, musí tam být v něm vytvořená díra. To mi právě říkala jedna známá z jedné firmy, že právě taky řešili parabolické zrcadlo, do něj vytvořili díru, měli ho krásně nabroušené, koupené, nechali si od toho dělat díru a to zrcadlo kompletně změnilo vlastnosti ohnisko vady, protože se tam ubral materiál, změnilo se vlastně rozložení napětí v tom materiálu a vlastně pokazilo se zobrazení tou optickou soustavou. Každopádně, tady ta sestava se dá velice dobře použít. Obraz vlastně je vhodný vlastně i pro pozemní pozorování, protože je vlastně výškově i stranově dobře orientovaný. A sekundární zrcadlo je vlastně viduté, kdy vás vlastně to záření, které dopadá za ohnisko, posílá vlastně až skrz to primární zrcadlo někam do polní roviny, kde potom už máte kameru nebo okulár. Tak. Další takový hodně rozšířený je Cassegrainův přístroj, který používá vlastně primární zrcadlo se sférické, opět také s tou dírou uprostřed. A vypuklé by vlastně bylo hyperbolické, umístěno ještě před ohniskovou vzdálenost. To je takový, ten Cassegrain, potom budete znát v trošku lepší úpravě, ale k tý se dostanu. Opět výsledná rovina je zrcadlem. Bohužel ten obraz je výškově stranově převrácen, takže potom ideální na různá třeba astronomická pozorování na ta pozemní už tak ne. Ale opět je tam krásně ta polní clona, můžete si tam dát, co potřebujete, nějakou odměřovací stupnici nebo něco podobného, CCD kameru. Tak. Tady ty systémy čistě využívaly jenom zrcadla. Což může být a také nemusí být výhodou pro ten optický design. Zrcadlo vám zlikviduje všechny barevné vady, ale nechává tam poměrně velké vady, jako jsou sférická, koma, astigmatismus, případně i sklenutí. Proto bylo potřeba nějakým způsobem tu optiku vybavit něčím, co by ty optické vady korigovalo. Takový jeden z prvních pokusů vlastně byla Schmidtova korekční deska. Používá se primárně ke korekci sférické vady, ale protože je to kus skla, zase tam vnáší mírně tam vnáší barevnou vadu, ale je to vždycky ty optice v tom návrhu, je to něco za něco. Vždycky něco vyměníte, ale dáte vždycky kompromis, něco obětovat, něco zase k tomu získat. Ta deska má jednu stranu rovnou a na druhé máte vlastně asférický povrch šestého řádu. Ten je standardně, kdybychom se to nechali někde vyrábět, poměrně těžko vyrobitelný, ale existují metody, můžete vidět tady na obrázku, kdy vezmete plát broušeného leštěného skla, ze spodu ho dáte
na vlastně hrnec vývěvy, vytvoříte tam vákuum a ta deska se vám také krásně prohne uprostřed. Potom zabrousíte a zaleštíte ten vzniklý povrch a potom, když ten tlak uvolníte, tak se vám to sklo vypruží zase zpátky a vytvoří vám tam asféru šestého řádu. Takže také to jsem viděl i nějaké video, že se to člověk někdo dělal doma, že se to brousil a leštil a dělal si právě tady ty Schmidtovy korekční desky a zkoušel si, která mu bude nejlépe pasovat na ten jeho systém. Když už kombinujeme zrcadlové dalekohledy právě s těma korekčníma deskama, ku příkladu s tou Schmidtovou, tak získávám vlastně Schmidt Cassegrainův dalekohled, kdy je to vlastně kombinovaná ta deska vlastně s tím klasickým Cassegrainovým uspořádáním a kombinuje to právě ty výhody a nevýhody. Můžete použít primární zrcadlo, které je kulové, ale zase tam máte nějakou desku, která se musí vyrábět, zabrušovat. Ta vám tam trošičku vnese vady, ale zase jako obrovský benefit je, že vám stačí primární zrcadlo kulové a nemusíte brousit nějakou leštit, pokovovat nějakou parabolu. Tudíž je to pro vás ve výsledku výhodnější. Takový další, který se hodně používá, tak je vlastně Gregory Maxutův dalekohled, kdy ta poměrně pracně vyráběná korekční deska je nahrazena meniskem, meniskovou čočkou. To je vlastně čočka, která má stejné rádiusy, stejné křivosti na obou plochách a je relativně poměrně silná, tam může být klidně centimetr dva šířka té čočky. Opět tady ty dva povrchy dokážou krásně korigovat otvorovou vadu a ještě máte jako takový trošku bonus, že vlastně když tu korekční desku vyrobíte nějakým rozumným způsobem a dáte ji do správné vzdálenosti, tak vlastně na té ploše můžete mít zrovna napařené i sekundární zrcadlo a tudíž vlastně si vlastně vám zjednoduší i výroba toho systému. Máte to jednodušší, nemusíte tam řešit nějaké zrcátko, nějakou tam upnout a podobně. Tak, u těch dalekohledů, kromě zvětšení a podobně, řešíme také světelnost. Abychom to neměli jednoduché, světelnosti jsou dva typy. Bodová světelnost, tou začnu, ta je vlastně definována jako podíl světelných toků, které dopadají na sítnici toho pozorovatele s a také bez přístroje. A máte to tady vlastně vzoreček, ta světelnost je vlastně dána jistou propustností toho dalekohledu krát uhlové zvětšení na druhou toho přístroje. Druhá světelnost, kterou používáme, tak je plošná, která vlastně dává do podílu osvětlení sítnice, subjektivní jas, jak se nám co zdá jasné. Opět při pozorování s přístrojem a bez přístroje. A ta plošná světelnost je dána čistě jenom propustností toho přístroje. A kdybychom si tady ty dvě světelnosti porovnali, tak je jasné, že, nebo očividné, že vlastně svítící body, které se jeví v dalekohledu vždy jasnější, jsou, řeknu to jinak, bodové zdroje jsou vždycky vidět lépe než plošné. Takový typický příklad je, že vlastně můžete vidět hvězdy i za plného dne, když si vlezete do nějakého dlouhého továrního komínu a koukáte se nahoru na nebe. Plošný zdroj je vlastně svítící obloha, ta má nižší světelnost, ale ty hvězdy, které tam jsou tím komínem vidět, tak jsou vlastně bodové zdroje a ty mají mnohem vyšší světelnost. Takže to jako je zrovna jeden přístup, kdy se dá právě porovnávat ta světelnost a podívat se, že vlastně i ve dne vidíme ku příkladu hvězdy na nebi. Tak, co se týče okulárů, tady jsem vytáhl takový ty úplně nejzákladnější, které se dají používat. Historicky jsou velice staré, Huygensův okulár 1660 ku příkladu. Na těch obrázcích tady máte vždycky ukázáno poměrně, je to vždycky nějaký dvoučočkový systém, velice jednoduchý. Když to věc navrhujete, vždycky začínáte něčím podobně jednoduchým a potom musíte začít řešit barevné vady a podobně a vždycky ta konstrukce se vám potom rozroste do kombinace dubletů, tripletů a podobně.
Takže nenechte se zmást, že ten systém je tady na obrázku takový jednoduchý, v reálu může vypadat mnohem komplikovaněji. Ty systémy se řeší, nebo se trošku od sebe odlišují vlastně polohou aperturní clony, respektive kam se má dávat vlastně ten okulár vůči vlastně poloze toho předmětu, který ten objektiv kreslí. U toho Huygense ta rovina je mezi těma čočkama, u Ramsdena je mírně před tou první čočkou, Plesla podobně a ten aortoskopický nebo ABH okulár je na tom také podobně. Ty jednotlivé konstrukce se liší tím, že mají podle své definice některé větší zorná pole, některá menší zorná pole a zase jejich volba toho okuláru závisí na tom, na co ten daleko chcete používat, jak velký objekty chcete sledovat a podobně, jak velké zorné pole, nebo jestli se zaměříte na nějakou část. Tak, to byly okuláry. U toho jsem ještě zapomněl říct, když navrhujete vlastně ten systém a volíte si kombinaci objektiv-okulár, tak vždycky byste ještě měli brát na zřetel, že rozlišení, které má ten detektor, to je naše lidské oko, je jedna úhlová minuta. A objekty menší, které se jeví, tak není schopné rozlišit. Takže to je takový trošku náš potom limitující parametr, který se dá odstranit třeba tím, že vlastně použijeme nějaký CCDčko nebo CMOS čip, kde můžeme dosáhnout potom mnohem většího rozlišení. Jak takový CCDčko pracuje? CCDčko, ten princip je poměrně starý. A je to trošku technologie, od které se opouští. Kvůli vlastně náročnosti výroby toho daného čipu je na to potřeba speciální technologie. Máme to tady ukázané na takovým jednoduchým obrázku, kdybychom ten čip neměli 2D, ale měli bychom to jako 1D. Máme tady jednotlivé takové sekce, které jsou vlastně označovány jako pixel. A přes ten pixel máte vlastně položený 3 elektrody, 1, 2 a 3. Ten pixel, vlastně substrát, je nějaký křemík, na to máte krycí vrstvu SiO2 a tam jsou právě vytvořené ty elektrody. A základna toho křemíku je uzemněná a postupně, jak vlastně vám dopadají fotony, tak díky fotoelektrickému jevu jsou vám z toho křemíku vyráženy elektrony mimo krystalovou strukturu a jsou přitahovány k elektrodě 1, na které přivedou nějaké kladné napětí. Takže se vám vlastně tady schromažďují pod tou elektrodou záporné náboje a u toho uzemění kladené náboje. Také se vlastně nabijete celé to CCDčko, celou tu matici, nebo celou tu linii. A potom potřebujete ten náboj odputovat k něčemu, co vám to vyčte. A dělá se to tím stylem, že postupně přepínáte napětí z elektrody 1 na elektrodu 2 a ze dvojky na trojku. Tudíž ty náboje vám vlastně přeskočí vždycky o tu elektrodu vedle. A postupně takens čtete krok za krokem a vždycky máte nějaký náboj úplně na konci, kde je zesilovač, který vlastně si přečte, kolik tam je nazbíraných elektronů a dá vám vlastně informaci do počítače nebo do nějaké další elektroniky, která to dál zpracovává. Takže postupně takens vyčítáte pixel po pixelu a posouváte si ten náboj v jednom směru. To je strašně pomalé. Ty kamery CCDčka jsou v nějakém rozumném rozlišení schopny 12-13 snímků za vteřinu zpracovat tímhle způsobem. Což, když člověk kouká na nějaký nebe a podobně, tak jsou tam objekty, které jsou neměnné, tak ještě v pohodě, ale když potom kouká člověk na nějaký hodně dynamický děje, což je třeba můj případ u nás v práci, tak je to strašně pomalý. Jak to potom funguje, když máme ten detektor maticový, nemáme to jenom liniový? Máte tady překrytý tady vlastně to, co vidíte tady nahoře, ta větší část, to je to vlastně CCDčko, to je ta aktivní plocha. A pod tím máte vyčítací registr, to je vlastně ten jeden řádek, co byl na tom předchozím slajdu. Vy si nabijete každý z těch pixelů nějakým nábojem, podle toho, kolik tam dopadlo intenzity světla. A tady ten poslední řádek přehodíte do toho vyčítacího registru, kde se to potom
informace po informaci čte. V okamžiku, kdy je celý řádek vyčten, opět všechna ta informace skočí o jeden řádek zase níž, zase se dostane náboj do toho registru a zase se to vyčítá. Takže opravdu také posouváte a vyčítáte. Je to takové hodně, hodně zdlouhavé. Je tam velký i problém v tom, když se používá CCD a ten čip je přeexponován, že ten náboj z těch pixelů se vám rozteče do okolí a dělá to takzvaný blooming, což je dost velká nevýhoda. Tady jsem vám ukázal jednu takovou kameru, kterou bych si klidně dal i do nějakého dalekohledu. Mě sice používám spíš biologii, ale i pro tu astronomii by se docela šikla, protože má nízký vyčítací šum. To znamená, že je schopná rozlišit dva černé body, které se liší třema elektronama. To znamená, když jeden pixel bude nabitý na třeba 10 elektronů, druhý na 13, tak to ta elektronika rozliší. Výhoda u toho CCD je, že celý čip vám vyčítá jedna jediná elektronická součástka, jeden jediný zesilovač. Takže víte, že ten každý z pixelů je vyčten úplně stejně. Ale zase to dlouze trvá. Co se hodně velice řeší, tak je vlastně aktivní plocha senzoru, což vám vlastně omezuje pole. To je vlastně polní clona, polní rovina. Když si vybíráme kameru, vždycky bychom se měli podívat, jaký má velký čip a podle toho si můžeme spočítat přes úhlové zvětšení, jak velké úhlové zorné pole ten dalekohled je schopen vám zobrazit. A co je velice důležité, je, že ty kamery bývají standardně chlazené. Pro tu astronomii se to používá tuplem, protože potřebujete právě ty nízké vyčítací šumy a potřebujete, abyste měli opravdu černou a nebyly tam žádné aditivní šumy, které vznikají teplem. Protože ty křemíkové substráty zároveň jsou aktivní i pro infra, a když tam máte kameru, která sama o sobě trošičku ta elektronika hřeje, tak vám to ovlivňuje čip. Nedej bože, když ještě vám tam něco tepelně svítí do toho dalekohledu, tak se vám to tam dále přičítá. To byl jeden typ. Druhý typ senzorů, který se v dnešní době používá asi nejvíc, a je to dané tím, že se velice dobře snadno vyrábí, tak jsou vlastně čipy označované jako CMOS. A ta technologie výroby je naprosto stejná, jako se v dnešní době vyrábí všechny čipy do počítače, procesory a podobně. Takže to je technologie, která je velice levná, je dobře zvládnutá, ale má i také své trošičku nevýhody. Nevýhodou je, že každý ten pixel má svůj vlastní vyčítací obvod. To vám říká OK, takže každý pixel mi vyčítá jedna elektronika, nikdy tu elektroniku pro každý pixel nevyrobím stejně, takže každý pixel je vyčten trošičku jinak, nejsou tak porovnatelný jako u těch CCDček. Také, když tam mám tu elektroniku, tak mi to dost omezuje velikost aktivní části toho pixelu, tudíž jsou výrobci nuceni přemýšlet nad tím, jak sfokusovat všechno to záření, které dopadá na ten jeden pixel, právě do toho místa, který je citlivý na ten náboj. Takže se to dělá pomocí ku příkladu různých polí mikročuček, které jsou překrytý přes ten senzor a fokusují vám světlo skrz tu elektroniku vyčítací na tu fotodiodu, nebo v dnešní době už se dělají i to, že ta fotodioda je přímo na vrchu, hnedka pod tou čočkou a ta vyčítací elektronika je jakoby blíž k substrátu, aby se to právě trošičku omezilo, aby se trošku zlepšila ta účinnost toho čipu. Nicméně, má to zase obrovské výhody. Ten pixel nebo ten čip se dá vyčíst velice rychle a ty kamery jsou potom i vysokorychlostní, nějakých 60-80 snímků za vteřinu, tam už není potom problém. Tam už vás potom limituje čistě jenom propustnost sběrnice do počítače, USB 3 a podobně, kolik vlastně dat ta kamera je schopná vám propustit někam dál. To už se potom třeba řeší i tím, že jsou speciální sběrnice, nebo ta kamera má vlastní buffer, že ji necháte chvilku běžet třeba 10 minut, ona si to ukládá někde k sobě a pak to jako balík pošle v klidu, když už se nesnímá, dál do počítače, aby se to člověk zpracoval. Tady máte ještě potom ukázku, když máme ty CCDčka nebo CMOSky,
tak standardně, když tam necháme jenom ten substrát, tak to je citlivý na všechny vlnové délky stejně. Když potřebujeme potom koukat na třeba barevný obraz a podobně, tak se potom ještě to překrývá Bayerovou maskou, která vlastně vybírá z toho spektra červenou, zelenou a modrou a postupně vlastně se vám tam potom ten obraz i trošku z toho dopočítává. Tak, tady má takovou ukázku od stejné firmy. Tady ta kamera je skvělá, jednu takovou jsme měli, ale má menší problém, že nemá chlazení. To je trošičku problém, ale i tak ten vyčítací šum tam bývá docela dobrý. Ta kamera zvládá ku příkladu 90 snímků za vteřinu přes USB 3, schopná vlastně ty data z poměrně velkého senzoru 11x11 mm posílat dál vlastně do počítače. Kdyby tady ta kamera byla chlazená, tak to bude naprostá špička. A velikost pixelu, ty CMOSky mají i standardně malou, je to kolem 5 mikrometrů. Ta velikost toho pixelu je pro vás docela důležitá, protože byste měli zase zvážit, jak velký pixel chcete na té kameře mít. Když máte optickou soustavu, která vám vytváří area stopu, která má průměr třeba 15 mikrometrů. Tak vy byste měli těch 15 mikrometrů ten průměr navzorkovat na 3 pixely. Takže tady těch 5x5 by bylo ideální. Ale zase tam máte mnohem vyšší šumy, protože tam máte velice jemný pixel. Takže co se hodně často používá, že se používají i třeba kamery, které mají 10x nebo 12x12 mikrometrů ten pixel trošku větší, aby se právě snížil aditivní šum od toho tepla. Takže tam je potřeba i trošičku povybírat, podívat se, jakou máme optickou soustavu, jak máme veliký spot a podle něj se potom odvine i ta kamera, která se tam používá. Jednou jsem se trošku dostal dopře s jedním biologem, který mi tvrdil, že když si k tomu jeho skvělému mikroskopu, který mu spočítal, jaký má rozlišení, že si k tomu koupí super kameru s velmi jemným pixelem, že bude mít mnohonásobně větší rozlišení. Nebude. Jen to bude mít převzorkovaný ten obraz. Takže to je vlastně podobný princip. Jsme se pohádali, už se pak se mnou nebavil, chudák. Tak, tohle byly čistě optika. Jejím návrhem, to je obrovská kapitola sama pro sebe, ale důležitá taky velká část je vlastně, jak tu optickou část uložit do nějakého přístroje. Typicky, co je největší problém, když máte optiku velkých rozměrů, tak je tepelná stabilita. Když mám čočku, která má v průměru třeba 20 cm, a malinko se ohřeje, tak se vám roztáhne a automaticky dochází taky ke změně rádiusu, ke změně křivosti těch optických ploch a ta čočka, kterou jste měli napočítané na nějaké 20 stupňů, vám ve 30 stupních bude vykazovat mnohonásobně vyšší vady. Takže je potřeba i ta optika ukládat tak, aby se trošičku počítal s těma dilatacema. A standardně se to dělá tak, že tam máte vždycky nějaký pružný element, který vám dovolí tu optickou soustavu nějakým způsobem, ať si tam, jak řeknu, lidově, ať se to tam odpruží. A další věc je, to bývá u těch hodně drahých dalekohledů, že tam máte různé ventilátorky, chlazení a snažíte se ten tubus s tou optikou držet na konstantní teplotě, na kterou si vlastně ten mikroskop, to víte, dalekohled, na který si vlastně se řídíte. Takže je taková ukázka právě uložení velké čočky. Typicky ukládá se to do tubusu. Je velice důležité řešit vlastně dotykovou plochu mezi tou optickou soustavou a mechanikou, protože kdybychom tam tlačili třeba ostrou hranou a podobně, tak vám to tam lokálně vnese pnutí. To pnutí se opět potom přenáší do změny indexu lomu a to se vám promítne potom do vat a třeba i nějakých vat polarizace toho záření a podobně. Takže je velice dobrý ukládat třeba tečně, jako je to tady v tomto případě, nebo se tady dělá různé toroidní plochy a podobně, aby ta optická soustava si tam krásně seděla a nevnášely se tlaky do těch optických ploch. Tady je taková ukázka, ještě tady vlastně pojistný kroužek, který vlastně ta optiku zajistí a je tady ještě malé gumové těsnění, které má tak trošku dvojí účel. Za prvé je to ten pružný element, který nám dovoluje ty tepelné dilatace
A zároveň některé přístroje, zvláště když pracují v různých podmínkách, se ku příkladu plní dusíkem, aby vám ten dusík neunikal, abyste tam měli furt stejnou inertní atmosféru. Protože když ten přístroj přenesete z tepla do zimy, tak nechcete, aby se vlastně ty optické plochy vevnitř orosily, abyste museli čekat, až se vlastně ta rosa z toho odpaří a zase se ta optika zprůhlední. Pokud se ta optická část ukládá poměrně napevno, tak je to velice jednoduchý, stačí to také ku příkladu uchytit. Nicméně potom musíte mít vždycky něco, co vám dovoluje ostření. Cryfordův výsuv, předpokládám, znáte naprosto běžně, v dalekohledech se to používá. Tady je taková trošičku analogie, jmenuje se to tubusový výsuv. Nevím, jestli to bývá hodně často, ale já to docela rád do těch optických systémů používám, protože mám poměrně přesně definovaný a velice jemný pohyb té optické soustavy a hlavně mi třeba ta optická soustava nerotuje, což u některých těch uložení, které dovolují trošku změnu polohy, může být problém. Tady to vlastně máte takový jednoduchý okulár, tady vlastně máte polní rovinu a ten okulár je vlastně vložen do výsuvného tubusu, který je přes závitovou část, vlastně spojen s takovou matičkou, s kterou si můžete točit doleva doprava, jak potřebujete. Ona se vám protáčí díky tomu, že je vlastně přichycena takovým prstencům ve tvoru písmene C, a protáčí se vlastně v tady té drážce nějakého tubusu, který máte napevno. Takže máte tam vlastně matičku, která je krásně otočná kolem toho žlutého tubusu. A zároveň, když vlastně tou maticí točím, tak se mi vysouvá ten fialový tubus dopředu a dozadu. A to, aby se mi s tím závitem nechtěl protáčet, protože v tom závitu máte vždycky nějakou sílu odmaziva a podobně, je tam tření, tak aby se nám ten fialový tubus netočil společně s tím zeleným, tak vlastně ten rotační pohyb toho fialového tubusu vlastně zastaven pomocí takového malého kamínku, který je tam vlastně vložen do drážky a přišrobován k tomu pevnému tubusu. Takže potom máte velice přesné, krásné, jemné ostření té optické součástky. Zvláště, když si tam člověk zvolí nějaký závit s jemným stoupáním, půl milimetru, 4 mm, tak se tam dá s tím opravdu krásně, když rukou si je člověk schopen 2-3 stupně, tak když si to potom přepočítáte, kolik to vychází na ten posuv, tak jsou to řády v mikrometru. Pokud se ukládá něco opravdu velkého, tady máte ukázku primárního zrcadla. To je taková typická věc, kterou třeba kreslíme se studentama v hodinách, tak je vlastně zrcadlo, tady to, jestli se dobře pamatuju, mělo průměr něco kolem 0,5 metru a ta tloušťka, centrální tloušťka toho zrcadla byla, teď abych nekecal, to bylo v optické ose, to bylo nějakých 4 nebo 5 cm, teď si to z hlavy nevybavuju. Takže můžete si odhadnout, jak opravdu masivní blok skla to je a ta mechanická část ho musí udržet a ještě musí nějakým způsobem dovolit vlastně relaxovat vzhledem k teplotě. Takže tady je to ku příkladu řešeno tak, že na tu optickou soustavu, na to zrcadlo jsou nalepeny tři tady ty béžové takové pacičky do tvaru písmena L, ty jsou k tomu pevně přilepeny a tady jsou vytvořeny malá rybinová vedení, kterých vlastně ty pacičky se můžou pohybovat plus minus podle toho, jak vlastně ta optická soustava dilatuje. A ukázka, tady vlastně ten červený rám vůči tomu zelenému se nechá naklánět. Ten červený by byl nějaká základna toho přístroje a ten zelený rám je vlastně přichycený napevno k tomu zrcadlu nebo k těm výsuvům. Vy potřebujete totiž velice často tu optickou soustavu nejen posouvat osově a řešit vlastně polohu ohniskové roviny, ku příkladu toho dalekohledu, ale také nasměrovat to zrcadlo přesně na střed zorného pole a podobně. Takže k tomu potom slouží různé tříbodové kinematické mechanismy, které jsou založeny na tom, že tam máte tři šroubky. První je uložen do... Ty šroubky mají standardně kulový konec, abychom tam trošku měli nějaký definovaný tvar. A buď je uložen do kuželíkové díry, tudíž se tam odebírají 3 stupně volnosti, nemůže se vám to pohybovat stranově. Další šroubek je uložen mezi dva válečky, takže vlastně se vám to nemůže protáčet, ta optická soustava. A
A třetí, tam jenom prostě kulovej dotyk, rovná plocha, aby mohla trošičku cestovat po tom zeleném díle, abyste tam neměli žádná proti potom od toho mechanismu. Takže takový velice jednoduchý mechanismus, nechá se to vyrobit velice jednoduše a používá se to právě pro nastavení úhlu třeba primárního zrcadla. Můžete to vidět u sekundárních zrcadel, když ho potřebujete naklopit přesně na těch 45 stupňů a podobně. Tak. Teďka už se dostáváme k trošku něčemu modernějšímu a to jsou adaptivní optiky. Adaptivní optika. Tak, k čemu nám slouží? Jelikož žijeme na planetě, která je obklopená atmosférou, tak je to výborné pro nás, pro lidi, protože máme co dýchat. Ale pro pozorování dalekých objektů je to trošičku problém, protože ta naše atmosféra vlivem různých turbulencí nám ničí tu krásnou vlnoplochu, která nám přichází od toho našeho objektu a kterou chceme pozorovat. Takže ty turbulence se snažíme nějakým způsobem online při tom pozorování eliminovat. Co musíme k tomu, abychom to eliminovali, udělat? Musíme si změřit tvar vlnoplochy, který nám dopadá na ten dalekohled. Musíme tam mít něco, co bude aktivně působit, takže tam dáme nějaký zrcátko, který jsme schopni zprohýbávat, tak abychom ty deformace, ty vlnoplochy mohli likvidovat. A musíme mít nějaký pevně daný bodový objekt, který je krásně svítící na obloze a tomu se používají různé umělé hvězdy. Používají se standardně dva typy. První je sodíková hvězda, kdy vlastně svítíte laserem o vlnové délce 589,2 nanometrů hluboko do mezosféry, cirka 90 km výšky nad mořem. A tam vlastně v té vrstvě je velké množství sodíku, který právě tohoto vlnovou délkou excitován a ty částice, atomy toho sodíku potom zase září zpátky na nějakém svém emisním spektru a vytváří tam malý svítící bod, který je prakticky až za hranicí té naší turbulentní atmosféry a můžeme ho brát jako nějaký pevný bodík. Potom se ještě používá Rayleighova hvězda. Tam se asi excitují molekuly, které jsou v nižší atmosféře. Je to jednodušší, méně nákladná a také to méně koriguje právě ty vady té atmosféry. Tam se potom používá různých pulzních laserů, takže vlastně musíte svítit pulzním laserem, což je trošičku pulzní lasery bych nerad používám, protože oni jsou schopni dodávat v jednom okamžiku velice velké výkony a jsou daleko nebezpečnější než ty kontinuálně pracující. Takovýma pulzníma laserama u nás v práci se třeba odpařují různé částice, takže si můžeme střílet třeba laserem do různých materiálů, koukáme na spektraky, to potom září a dá se kouknout, co tam je vlastně za chemické složení. Ta metoda se jmenuje LIPS a jeden takový LIPS jezdí po Marsu v Curiosity. Je to vlastně chemická testovací stanice, kdy se tam vlastně střílí laserem do toho materiálu, kouká se, jak to svítí a potom posílá na zem, co vlastně objevil za minerály, co tam je pěkného. Tak. Jak takovou vlnoplochu změřit? Je to dost velký problém, ale v dnešní době existují právě už systémy, které to umí. Takový jeden z nich je Shack-Hartmannův senzor, kdy máme CCD čip. Ten CCD čip je překryt polem mikročoček a když na to dopadá, jako třeba tady, krásná rovinná vlna, tak každá ta mikročočka sfokusuje to záření na přesně daný pixel, který má ve své optické ose. V okamžiku, kdy ta vlnoplocha je nějakým způsobem zprohýbaná, zdeformovaná, tak každá ta čočka si vezme určitý segment té vlnoplochy a zobrazí ho, udělá si spotík někde mimo optickou osu. A vy si potom koukáte, která čočka vám vytvořila ten spotík kde a z toho posunu jste potom schopni dopočítat náklon. Takže potom si vlastně zrekonstruujete tvar z prohýbání té vlny a dostáváte potom třeba takovýto tvar vlnoplochy, takovou třeba sedlovou plochu nebo kulovitou. Ten Shack-Hartmann je velice rychlej,
je schopen vlastně frame ratem té dané CCD kamery vám vlastně vyčítat ty data a máte třeba 15x, 20x za vteřinu vlastně informaci o té vlnoploše, která tam přichází. Nevýhoda toho však Hartmannova senzoru je to, že je velice drahý. Typický však Hartmannův senzor vychází na nějakých 200-300 tisíc, což je docela dost, takže teďka se už vyvíjí i různé systémy založené na jiných principech, které jsou trošičku levnější, třeba principy DMD čipů a podobně, které se používají v projektorech a podobně, možná tady taky na jeden koukáme. Ani nevím, tak se pak můžu podívat. Kde jsou vlastně maličký zrcátka, které jsou schopny se překlápět velice rychle, dělá to takové amplitudové masky a vy si můžete třeba vybírat nějakou část vlnoplochy a posílat to přes nějakou čočku na kameru a podobně. Takže to jsou potom další systémy, jak vlastně to, tu výrobu zlevnit, jak vlastně mít levnější ten systém. To je, jak tu vlnoplochu změříme. A jak ji zpětně ovlivnit, je pomocí deformovatelného zrcadla. To deformaté zrcátko je velice jednoduchá věc. Je to nějaká základna, na které máte velké množství piezoelementů. Piezoelementy, nevím, jestli znáte, je to vlastně typ keramiky, krystalu, na který, když přivedete elektrické napětí, tak ten piezokrystal se protáhne nebo zkrátí podle toho, na jaké napětí jste na něj přivedli. A když na ten krystal máte přidělanou segment nějaké tenké kovové membrány, tak ten piezokrystal je schopen vlastně vám v tom lokálně prohýbat dovnitř ven, jak potřebujete. Výhoda tady těch piez je to, že to je velice rychlý. S těma piezama se dá dělat změna délky polohy v řádech desítek stovek herců, takže to je velice, velice rychlá věc. A když znáte tu vlnoplochu, jak vlastně dopadla, jak je skřivená, můžete vlastně na to deformaté zrcadlo nahrát její přesné zrcadlový odraz. Tudíž vlastně ta vlnoplocha, která potom opouští to zrcadlo, je krásně rovinná. A to je to, co většinou potřebujete. Ty zrcadlka nebo ty pieza jsou tam dána buď třeba do nějaké radiální struktury kolem středu, nebo to bývá soustava třeba také šestiúhelníčků a každé to zrcátko si deformuje svůj vlastní menší segment. Tady už potom máme, myslím, to už je poslední slajdík, dalekohled vlastně s tou adaptivní optikou. Máme tady vlastně uspořádání, kdy máme primárně zrcadlo, na které nám dopadá záření z nějaké vzdálené hvězdy. Tady to máme třeba krásný obrázek dvouhvězdy. Také by vypadal bez jakékoliv korekce vlnoplochy, kdybychom nechali tu atmosféru, ať nám kazí zobrazení. Máme tady zrcadlo sekundární, které nám tu dopadající rovinou vlnu skolimuje, vytvoří nám rovnoběžnou, ta dopadá na to deformovatelné zrcadlo a dělič svazku vám část záření odrazí na ten však Hartmann a přes zpětnou vazbu přes počítač se to nahrává do toho deformovatelného zrcadla. Takže vlastně ten však Hartmann vždycky dohledává jakoby změnu oproti tomu, co tam máte na tom deformovatelném zrcadle nahraný a jakmile tam zjistí změnu, pošle korekci pro tomu deformovatelnému zrcadlu, který vám zase tu vlnoplochu vyrovná. Takže potom nějaká fokusační optika vám to na čip zobrazí krásně, dokonale, bez těch aberací, které vznikají v atmosféře. Potom tady vidíte krásně v obraz ty dvou hvězdy. A když se podíváte, tak tady kolem jsou ještě vidět dokonce jako difrakční kroužky. Nevím, jestli to je vidět na tom projektoru. Na monitoru je to vidět hezčeji, že opravdu tam máte difrakčně limitované zobrazení ty dvou hvězdy. Tak, a to je poslední slide. Tak, děkuji vám za pozornost. Máte někdo nějaký otázku? Hodně. Jsem si chtěl zeptat například, ten foton, co přichází z hvězdy, je to ten samý, který se odrazí, nebo tam vlastně tím foton nějakým efektem vlastně přeskočí na jinou vlnoční vrstvu? V tom senzoru. Já myslím na zrcadlo, když dopadne na to sklo, tak jestli se
nějakým způsobem odrazí, nebo jestli dopadne na atom toho skla a v podstatě tam přeskočí z jedním nulový dot, jakoby... V tomhle okamžiku, když už na to také přicházíme, tak bychom to měli brát jako vlnu, to světlo, to je právě ta dualita. Jo? Můžu to brát jako foton a můžu to brát, že tam je rozhraní nějakého materiálu. Potom se to bere tak, že ten foton je strašně maličká částice. Ta nemá šanci s proměnutím zasáhnout nějakou pevnou hmotu. Když si vezmete každý materiál, který tady máme, tak je extrémně porézný, že tak řeknu. Jo, protože když si vezmete, co je atom, strašně maličká hmotná kulička ničeho, protony, neutrony. Kolem toho je obrovský obal bez ničeho a tam občas běhají nějaký elektron. Takže je velice nepravděpodobný, že by ten foton zasáhl zrovna třeba jádro nebo něco podobného. Případně, že by excitoval ten elektron. Mohlo by se stát, že by to excitovalo, ale nedokážu představit z jakých okolností. No vlastně, když dopadne ten foton do atomu, tak vlastně posune ten elektron na vyšší energetickou hladinu a pak zase přeskočí zpátky a vydá znovu ten foton, tak jsem si představoval, že takhle se odráží. To no, takhle mě někdy napadlo přemýšlet, popravdě. já nejsem až tak úplně fyzik, ale... Takže tohle by spíš věděl Petr Dvořák, ale teďka především jako korektně odpovědí. Samozřejmě, každá látka může absorbovat, jo? Ale zase by měla absorbovat jenom ty vlnové dálky nebo ty fotony, ty dané energie, které jsou pro ní specifické. Takže kdybych měl tam materiál, který by byl senzitivní na nějakou vlnovou dálku, tak ty atomy se tam začnou nabíjet. Což u těch skel se nestává, že by nám ty skla nějakým způsobem fluoreskovaly potom dál. Protože tam je vždycky trošičku spektrální posun mezi excitovaným a emitovaným fotonem. Teda mezi dopadajícím fotonem, nějaké energie, a tím, co je emitováno. Protože když vlastně dopadá foton nějaké energie bližší tomu přeskoku, tak ta energie se použije k tomu, že ten elektron vyskočí do další valenční vrstvy. A je-li tam nějaký ještě přebytek energie, tak kromě toho, že tam jsou váleční, tak jsou ještě vibrační vrstvy. Vibrační jakoby podvrstvy, když to tak řeknu. Takže on vám tam dodá ještě jakoby kmity tepelnou energii, kdy vlastně potom třeba odvodem toho tepla potom dál se jakoby ten elektron zpátky, jakoby tak řeknu, uklidní a potom skáče zpátky. Takže mezi absorpční a emisním spektrem je potom rudý posuv, kousek, kdy nám to třeba potom pomáhá, když to používá třeba ve fluorescenci, třeba u buněk a podobně, že vlastně svítím třeba modrým a svítím to někde na žlutý. Ty skla jsem neviděl, že by měly takové fluorescenční vlastnosti, nebo že by utlumovaly to záření. Že by si vybíral nějaký spektrum a to jsem si nikdy nevšiml, to bych se musel s vámi podívat. Ale je to dobrá poznámka. Já jsem chtěl, ještě se můžu ptát, nebo nevím. To je ta z praxe, já si vyrábím taky jako zrcadla. A mám vlastně oxid ceřičitý 2 nanometry a pak mám ještě 0,5 nanometrů. Jakoby velikost toho zrna. A když se na to dívám fukultem, tak pak tam vidím takový jakoby škrábant, jako hodně jemný škrábance. A teď mi jde o to, do jaké měli se vám dostat, aby to byl prostě krásný jemný povrch, když už to je vlastně pod viditelností, že vlastně tam je ta 1/4 vlny, pod kterou pak nesmím jít, přijít jako zkažení té vlnoplochy. A vlastně tohle je hodně málo, když jsou to takové malé nanometry. Vždycky tam jsou nějaké stopy po tom leští. Jo, a ideálně bylo samozřejmě použít postupně, když se ta čočka brousí, vždycky začínáme na nějakým hrubým, to jsou spíše brusiva, aby se vlastně dostali na hrubo nějaký tvar té čočky a postupně se ty leštivá zjemňují a zjemňují, až vlastně dostanou lesklý povrch. A jako jste říkal, že používáte to nejmější? 0,5 nanometru prodávají. 0,5 nanometru. Firma Pulpul prodává 2 nanometry a 0,5 nanometru. Menší už nepodávají. Menší už potom nejsou. No.
Ale to je vlastně v podstatě, když mám vlastně se dostat na jednu osminu té vlny, tak je to hrozně málo tohle, takže ty škrábance by tam vůbec nemuseli asi vadit. Ty by tam neměly vadit, ty tam vzniknou vždycky. Tam jde o to, jak je vlastně geometricky dokonalý vlastně povrch. Jo, kdybychom si udělali jakoby průměr ty topografie. Tady je prostě to měřím. Foucaulte měřím ty hodnoty všechny, ale prostě jakoby, když se díváte, tak tam vidíte od toho jakoby nástroje, jak se s tím nejme, tak tam vidíte takový jemný škrábance, který vlastně tím, že si to dělám sám, já na internetu nezjistím vlastně, protože tam jsou fotky různě a tam vidíte, vždycky to vidíte jako nevidíte, tyhle škrábance tam prostě nevidíte, tak nevím, nemám to podle čeho posoudit prostě a poznat, jestli to tam může. Nebo jestli se to dá ještě zlepšit, o tom je, jestli se to dá ještě zlepšit. Tak bych chtěl potom vzít třeba nějaký profilometr a podívat se, jak jsou ty škrábance hluboký. Jako, když se na to budu dívat lupou silnou nebo okulárem, tak tam nevidím, tak je to úplně perfektní jedný mlek, jakoby homogenní, že vůbec žádné škrábance nevidíte. Vidíte jenom ve Foucaultu. Když vlastně víte za tu měřící metodu, tak potom... Tak už jsou potom vidět. Tak tam vidíte. Jako hodně na toho vidíte, no. Já, to je věc, když se nezbavíte. Jo, vždycky tam ty škrábance budou, to byste potom museli ještě do jemnějších a jemnějších reštích. Já teďka všem všem nevím, co jsou... Jestli to má cenu mít, jako snažit se o ještě dokonalejší, jestli to může mít nějaký vliv na to zobrazení. Ten půl mikrometru, zrničko, kdyby tam byly stopy půl mikrometru, tak to je 500 nanometrů, což je prakticky 500 nanometrů je zelená, že 550 typicky se bere. Jo, tak to máte už skoro vlno rozdíl. No, to je právě... Půl mikrometru. Půl nanometru. Nanometru? Nanometru, já jsem rozuměl mikrometru. Ne. Tak to už potom ne. To už, jakmile se dostáváte do řádu nějakých 5-10 nanometrů ty stopy, tak už to s tím už moc nenaděláte. To už je prakticky dokonalý. To je vlastně vynikající metoda ten Foucault, že to tam je vůbec vidět. No. Jaký metod také? Když je to ve zlomcích vlnové dálky toho záření, tak už to nemá smysl moc řešit. Taková ta nejpřesnější, nejlépe dělaná optika je lambda 20, lambda 50, občas se děje i lambda 100. Jo, takže to je nějakých nepřesnosti, nějakých těch 50 nanometrů. Takže to si myslím, že už je poměrně slušný.